Ahojte všichni, zdravím vás u dnešního videa. A dneska si dáme takový jako high-endový trošku video. A je to z toho důvodu, že se mi nahrnulo spousta nových věcí, nebo spousta pár kousků, abych byla přesná, ze Sephory, co jsem si různě nazháněla nebo objednala. A už je tady mám delší dobu, tak jsem je chtěla dát do jednoho tutoriálku všechny tak nějak prozkoušet a říct vám, co si o nich myslím. A tak když už jsem u toho byla, tak jsem si říkala, že to rovnou pojmu, takže to bude jako high-endový celý video, to znamená, že jste viděli tutoriálek se vším. Takže teď to asi tak nějak spolu projedem. Já projedu možná úplně všechno, i když jste ty věci už u mě viděli nebo je znáte, tak jsem si tady dala prostě všechny a takovou jako menší shrnutí dám určitě na všechno a podrobnější trošku recenzi a myšlenky dám k tomu. Tak já to vezmu úplně po pořadě, primer. Já mám ráda všechny, ale asi nejoblíbenější z té řady Benefit těch primerů různých je tady ten Pearl Primer, ten růžovej, stále si myslím, že mi svědčí nejlíp. Hezky vyhlazuje pleť, ty pory, chystá to na ten make-up, nic se na tom neroluje, pak to pěkně drží celý stvět celý den a fakt si myslím, že i ten make-up na tom prostě pak drží krásně, že to není jenom takový to slibování, ale že to fakt na mě funguje, na mý pleti. No a teď teda jo, musím vás upozornit, na těch záběrech jste si to museli všimnout. Vím, že to vypadalo asi hrozně, ale berte v úvahu, že jsem byla strašně blízko tady tomu kruhovému bílému světlu. Bílý se dává samozřejmě proto, aby srazilo nějaký žlutý tóny, který nejsou pěkný na těch videích a zkreslují ty barvy fakt jako do škaredých spíš barev, takže proto bílý. Navíc jsem k němu byla blíž, protože jsem vám točila tutoriál úplně na jiném místě, takže tam zase mám ty světla nastaveny jinak než tady teďka, jak mě vidíte. A jednak ten make-up bude na mě přesný, když mi sleze tady to opálení, který mám teď vložně od moře. Takže to muselo působit úplně hrozně, je mi to jasný na těch záběrech, že vlastně vypadám, jako kdybych si dala nějakou bílou sádru na obličej, ale já myslím, že vy, kdo se pohybujete ve světě make-upu běžně, tak víte, o čem mluvím. Jde to potom bronzerama různě jako vyspravovat. Mně tady ten odstín přijde úplně úžasný. Hned tak jsem ho vytáhla, protože nemá žádný ani na růžovělej, ani na žloutlej, ani na šedlej odstín, prostě takový krásně neutrální, což mi teďka bezvadně sedí. A jak říkám, v září, v říjnu to už bude úplně, úplně výborný make-up. A teďka teda k jeho funkci konečně. Já bych v životě nesedla, to je podle mě i ta verze High Coverage Cream Foundation a není to ten jako rozjasňující ta verze. A já jsem z něho úplně absolutně odvařená, protože jsem nevěřila tomu, že nějaký plně krycí make-up na mě jako nějaký vůbec může existovat, který by vypadal hezky. Který by mi nezvýrazňoval texturu pleti, vrásky, suchý místa nebo suchost celkově v tom obličeji, tak když vyleze, tak absolutně vám to přidá 10 let navrch, jen to luskne. A já to nemám ráda, víte, že můj top je Affiniton od Maybelline, jo, tady ten hyaluronovej krásný lehoučkej make-up. Takže, ale chtěla jsem prostě něco takového zkusit a víte, že Huda Beauty mám ráda a mám ráda ten její korektor. Takže jsem prostě do toho šla a říkala jsem si, že chci jeden takový, když fakt někam se budu chystat s mužem, třeba už se nám to zase někdy podaří někam i jít. A já nevím, třeba i na nějaký ples, jestli nějaký vůbec budou, nebo já nevím, já se na plese nebyla třeba 10-15 let a strašně bych chtěla jít třeba. No tak jsem si říkala, že nějaký takový jako full držící pěkný make-up, který mě jako krak, který se můžu spolehnout. A ta Huda Beauty prostě tak nějak se mnou souzní, ta její řada, ta značka celkově a tak. Tak jsem ho zkusila a vůbec nelituju, protože můžete vidět pořád, že ta pleť mě nepřijde nějak vysušená, ani já v ní nemám jako takový ten pocit, to stažení, ani toho čela, kde třeba mě to leze nejvíc ty vrásky, když mi to nesedne ten make-up. A celkově musím říct, že jsem hydratovala pleť jako celkem tak jako skromně ráno, líčila jsem se až někdy ve 2 hodiny po tom raním jakoby skincare, takže dlouho. A jediný, co jsem pod to dávala, byl teda ten primer. A stejně jako krásně to sedlo na to, že to není nějaký jako rozjasňující make-up. Takže za mě úplně jako parádička a já jsem z něj nadšená. A vím, že teda moc lidí z něj nadšených úplně není a jsem zvědavá na váš názor, jestli jste to zkoušeli a co na něho říkáte, protože za mě teda mě sedl skvěle. Teď aktuálně v mým stavu pleti, jak ji mám, tak jsem z něho nadšená prostě. Tečka. No a samozřejmě jsem měla k tomu teda i tady ten štětek, zase jsem na něho koukala už strašně dlouho. Já vždycky, když vidím takový ty revealový videa, kde to ta Huda ukazuje, co pro nás připravila a že to je teďka nově v těch Sephorách, tak než se to k nám dostane, to vždycky věk mně přijde. A já jsem z toho vždycky jako nadšená v tu chvíli, když vidím to její video, jak ona to ukazuje, že jo. A líbí se mi strašně ten její přístup, že to ukazuje normálně, v době karantény, prostě doma, že jo, se líčila, žádný studio, nic.
Strašně se mi to líbilo. A právě i ukazoval ten štětec. On je teda jednak na konturování, jednak na make-up a na korektor a přijde mi fajn, ale myslím si zároveň, když ho tak mám v ruce, že já nechci znít jako blbě, ale mně přijde, že ty řasy a ty štětce prostě už koupíte za zlomek ceny, perfektně funkční a není v tom i ani při práci, ani při finiši na pleti nebo na očích, na čemkoliv jako rozdíl, který by někdo poznal, že jste dělali high-endovým štětcem nebo jako levným štětcem. Nezlobte se na mě, za mě to tak jako je, já s tím zkušenosti takovýhle mám a i když měla Hakuro do nějaký štětce, který samozřejmě bych byla mega jako nadšená vyzkoušet a mít ve svý sbírce, tak si nemyslím, že byste na videu pak poznali, jestli jsem se líčila tím anebo nějakým štětcem třeba z toho Yum, který mi teďka přišli. A ty mi teda mimochodem přišli fakt jako hodně srovnatelný. Takže neříkám, že absolutně tím nesrážím jakoby hodnotu tohoto štětce, ale myslím si, že prostě to není něco, za co potřebujeme utrácet. No, vím, že ve videu jsem na sebe dávala ten svůj oblíbený korektor Huda Beauty, teď ho tady z nějakého důvodu kolem sebe nemám, ale na záběrech jste ho viděli, takže to je můj miláček a musím říct, že i jaro, léto, podzim, zimu už jsem s ním dala a všechny období s ním funguje absolutně úžasně, ať se potím, nebo ať je horko, nebo ať je zima. A rozhodně si ho budu kupovat znovu. Takže navíc ještě s tím make-upem jako krásně sedí. Jo, ještě mimochodem, co říkáte na ty vlasy, víte, že jo, to já jsem nadšená a vy jste byli taky nadšený, takže jsme všichni nadšený z toho, jak to sedlo, ta proměna. Dala jsem je dneska na takový ty mega elektrický nahřívací natáčky, jsem si pořídila takový ty, ne Revlon, Babyliss taky ne, Remington, ale ty Jumbo jsem si koupila jenom, protože já mám málo vlasek, že mi stačí jakoby mín těch natáček. No a tak jsem si to na to jako hodila po přes vlastně usušení na vzduchu a dala jsem si k tomu schválně ty kruhy. Ty jsem si teda koupila kvůli vám vložně v New Yorku za 80 korun. U pokladny byly samozřejmě, jak jinak. A říkala jsem si, že to bude k tomu, k těm vlasům, jako jak jsou kratší a hnědý, že to bude krásně vypadat ty kruhy. A myslím si, že jo, že to je dobrý, že to je takový zpestření, zajímavý, jiný a dcera se teda nejdřív smála, když mě v tom viděla. A pak říkala, jo mami, je to zase takový jiný, je to hezký. Takže doufám, že to je takový pro vás taky příjemný, třeba moje zpestření, ať nekoukáte furt na to sami. No a teď teda se posunu, korektor jsme teda tak lehka projeli, ale ten určitě bude v oblíbencích za tento rok, takže se o něm ještě naposloucháte. Pak jsem, myslím, dělala pudr, nebo možná nepřímo v tomhle pořadí, ale pudr Fenty, taky jste ho u mě milionkrát viděli. Miluju ho a i vy z vás, kdo jste měli problém s pudrama a koupili jste si ho, a já vždycky doporučuji koupit tu malou verzi nejdřív a vyzkoušet, tak jste mi psali, že opravdu je mě, už jsem letý, opravdu neleze do vrásek a opravdu krásně zapudruje a nedělá žádný cakey efekt, nic a po těma očima to je takový pěkný, nezestařuje to a tak, což jako chceme, že jo. Takže Fenty pudřík tam byl. Teď se kolem sebe rozhlížím, obočí jsem dělala jenom tady tímhle a jelikož jsem u sebe narychlo nenašla, protože ho mám na jiném místě, mám asi 5 míst, kde mám různě make-up, tak ten gelík na obuči, jak už jsem to tak nechala, já jsem to jako nepročesávala vůbec, mám ho teď pěkně jako podle mě tvarově, tak jsem to ani negelovala, ale používala jsem tohle a musím říct, že teďka v letě je to zase můj oblíbenec, zase k tomu strašně ráda jak vracím k takovým těm různým produktům a tohle si myslím fakt, že se Benefitu prostě povedlo. Ten pudřík to strašně rychle jako definuje to obočí, tou tuškou to strašně rychle prostě dočárám tam, kde vím, že nechci, aby se mi to nějak umázlo nebo něco. A mám to raz, dva jako lusknutím fakt hotový. Takže za mě Brow Styler od Benefitu super věc jako na obočí a právě na léto a na tu rychlovku mi to přijde jako ještě geniálnější, když to chci mít tak jako pěkně definovaný. Tak. Jo, úplně na začátku jsem si dávala Narty Laneige masku ze Sephory, koupíte nebo i někde jinde třeba. A ta je za mě pořád skvělá. Neřekla bych už, že úplně jako top jediná, protože si myslím, že s tím, jak Laneige vyšel, tak zase všechny firmy se toho chytly a ty třeba koupíte i od Catrice takovou noční sleeping mask, která ještě jako jemně mentolově tak jako pracuje na těch rtech. Tu si beru jako cestovní, protože je malinká v tubě. Takže taky si myslím, že už ty firmy to dohánějí, ten Laneige, ale byly revoluční, byly první a myslím si, že to opravdu stojí ta investice tady do toho kelímku. A používám to ráno, večer, přes den, před tutoriálama, kdykoliv, není to jenom, že to musíte si dát jako na noc. Abych to vzala nějak po pořadě trochu, a to je jedno vlastně, že jo, vy už mě znáte, známe se, tak kdo jste tady nový, tak vás ráda poznávám, ale vy, co mě znáte, tak víte, že prostě to bývá trochu chaos, protože se to snažím říct dřív, než mi tady vletí spousta lidí, dětí a
bohužel už ne zvířat, ale i ty děti to stačí. Takže honem, jdeme na hůlu. Glow jsem dala na tváře zase, na těch záběrech mě to přišlo, ale to mluvím teďka o tom LCD jenom tady malým náhledu, já to nemám do meka nebo někde, já to mám vždycky jenom na náhledu, abych viděla, že jsem ostrá a že tam jsem a hotovo. Takže ten glow verze taky mi přišlo, že to tam jako působilo divně na těch záběrech, ale ve finále, ve skutečnosti naprostá nádhera a pořád to k tomu období patří a jarou, léto, a i ten podzim, i ta zima, prostě ten glow, ta verze je za mě úplně super. Takže to si užívám jako na pleť a pak teda vždycky, když konturuju nos a chci to dělat taky hůlou nebo někdy inglotem, záleží, který ten odstín zrovna chci doplnit jako k té tváři, jestli jako tlumenější, třeba studenější nebo tady ten teplejší, letnější, a ten se dneska hodil víc, tak tím jsem dělala pak ten nos a myslím, že se taky to konturování povedlo právě, protože jsem to pak ještě doblendila a ztratila tady tímhle koncem od hudy. Takže hula, stálice, super. Pak jsem tam určitě použila tu Natašu Denonu. Tu jste ještě u mě jako neviděli recenzi na ní, že jsem jednou vytáhla, že bude, pak nebyla. Odkaz na to video vám hodím semka. Ale jako jak jsem k tomu byla skeptická, že vlastně mi to přijde nic extra, tak jednak z toho dostanete úplně krásný super lesk, ale ne takovej ten, no jako jo, je to trošku už moc, jako že by někdo by to měl třeba jenom na večer, ale tím, že nezvýrazňuje absolutně vůbec strukturu pleti a je na ty pleti takový jako šťavnatý a rozzářený, ale hezky, a má odstín takovej, řekla bych, Merylu od The Balm, což je taky můj oblíbenec velký, ale trošku tlumenější, jako taková šampaň, ale lehce zastřena, tak dělá fakt jako mokrý efekt, ale vůbec nepostařuje tu pleť. Takže za mě nakonec to byl super kup. A je to malinký, kompaktní, má to své zrcátko, je to hezký, takže jsem ráda, že to mám. Neříkám, že to potřebujete mít a že třeba L'Oreal nebo já nevím, kdo dělá pěkný, teď mě nikdo nenapadá, to je narychlo. Já mám třeba i pěkný od Rihanny, od Fenty Beauty, nějaký ty highlightery nebo tak. Ale jo, L'Oreal třeba mám úžasný od spolupráce s tím Lagerfeldem, tak ten byl třeba skvělej. Ja, tak to bylo hodně podobný. Takže taky dá se sehnat levnější varianta, nepotřebujete si, myslím, úplně tu Denonu, jenom protože to je Denona. Ale jakožto make-upovej maniak jsem to prostě chtěla vyzkoušet, jestli to je něco extra. Takže tak. Pak jsme tam viděli tady tu moji novou sadičku Torit. Od Narsu. Musím teda takhle, kdyby mi to nebylo líto, tak to dám dceři na hraní k pečopákům, protože to je tak rozkošný malinký make-up, že to ani není snad možný. To je fakt ňuňací, je to fakt cestovní a je to fakt jako i sametový ten povrch, jak jsme zvyklí u těch tvářinek Narsu. Malušký je to a asi skoro jako stejně nadšená jsem z obsahu, jak z toho balení, jak to je roztomilý prostě. Barva je skvělá, je to hodně podobný orgazmu, ale trošku světlejší peach verze toho orgazmu, bych řekla. Pokud vás zajímá srovnání, a já jsem ráda, že tady tu verzi mám jak narty. Je to takový balzámkový, nevím, jestli se zhrnuje, se koukněte, ale mám dojem, že ne, jak se dívám jenom na náhled, nebo na náhled přímo tady do té čočky, tak to vypadá, že se nezhrnuje, což je jako velký plus, protože ty levnější se většinou dost zhrnujou. A za mě úplně skvělá barva i konzistence, taková balzámková, zabarvená, krásná. No a máte takový navíc krásný kousíček do sbírky. A ta tvařenka taky nádherná, taky půjde určitě do cestovní malé taštičky. A přijde mi úplně výborná ta barva. A všechno prostě nárz má pěkný tvářenky, jako nevím už ani, co k tomu jako dodat. Do vnitřního waterline jsem použila tady tu Urban Decay 24 hodin. Já ji tady mám z nějakého balíčku, kdy jsem chtěla, jo, mám to teda tmavě hnědou Demolition odstín. Jestli chcete kvalitní tušku, tak už Trend It Up dělá výborný vysunovací, nemusíte je strouhat, tohle se ještě strouhá. A úplně za mě skvělý jsou ty Trend It Up. Když chcete trošičku dražší verzi krémové držící si té tušky do waterline, tak je to určitě Bourjois Clubbing. Ale rozhodně bych nekupovala už znova nic takovýhleho drahýho. Nevidím v tom sebe menší point, jako. Není to špatný, je to prostě normálně tmavá, ale ani to není tak moc krémový, ani tak moc sytý. A ještě ta cena, takže vlastně ve všem je to horší než ty tušky, jak jsem řekla, od Trend It Up nebo Clubbing od Bourjois. Do waterline teďka, když myslím konkrétní jako službu tušky na oči. Takže tak.
Pak tady máme, dělala jsem si řasy, nejdřív samozřejmě je potřeba ty řasy trošku jako nabarvit a potom teprve lepit. Lepila jsem kvůli tomu výraznému líčení, k palce se dostanu až na konci, vydržte. Ale Day Real Magnet, to si myslím, že je bohužel velmi nepovedený kousek od Benefitu. A nevěříte, jak mě to je líto, protože ten hype kolem toho, to balení, ty PR balíčky s těma magnetama, to všechno to bylo strašně pěkný. Ale ona jako absolutně nedělá to, co slibuje, že by fakt nastavovala, prodlužovala nějak plynule pěkně ty řasy. Já ji používám právě ráda pod ty umění, protože ona hezky tím kartáčkem fakt jako vybere každou drobnou řasičku, to jo. A pak už od ní dál nic nečekám a druhou vrstvu vůbec nemá smysl s ní jako dělat. Jako je mi to líto, ale tahle bohužel letos v oblíbencích nebude za mě a doufám, že Benefit vystřelí něco wow v nejbližší době nebo příští řasenku, která bude teda super a to budu třeba chválit, ale tahle to bohužel teda není. Tak, pak jsem tam měla dva setting spray, v tom videu jste viděli. To je klasika od MACu, já mám teda vždycky tu zlatou verzi, co mě znáte, tak si vždycky kupuju tu zlatou verzi. Neptejte se mě, proč já miluju tu zlatou verzi, ale na druhou stranu, když máte, na to si dejte u MACa pozor, to je třeba dobrý. A sdělit, nebo poslouchat. Když si koupíte Prep and Prime od MACu, ano, je to nejlepší Prep and Prime, nebo jeden z nejlepších, než ještě vyšlo tohle, k tomu za chvilku se dostanu. Ale debilní je, že když to má jakoukoliv konzistenci s nějakým jako třpitem, nebo já jsem kamarádce třeba k narozeninám kupovala minulý rok tu hyaluronovou verzi a to bylo úplně nádherně iridescentní, multibarevný v tom, tak jak já to mám zlatý, tak ona měla takovou, jako, že to bylo hyaluronová, jako pečující. Ona má strašně přecitlivělou pleť, já jsem mi strašně chtěla jako udělat radost, že teda koupím něco super kvalitního. A letos na narozkách, když jsme se o tom bavili, tak jsme se shodli na tom, že oni prostě mají příšerný rozprach. Každý ho ve videích vidíte a každý nám to potvrdil, kdo má tu obyčejnou verzi, tu základní, že to je nádherný mist. Tak bacha, když v tom cokoliv plave, nějaká barvička, duha, cokoliv, tak už nečekejte mist, ale je to totální sprcha. To znamená, že já bych si to na obličej nikdy nestříkla. Jediný případ, kdy si to dám vyloženě na obličej, je když chci osvěžit přes den a nemám na sobě vůbec žádný make-up a jdu kolem tohohle, tak to udělám. A nebo, protože to má vlastně i ty pečující složky, jo, tady ta zlatá verze. A rozjasňující. A nebo to dělám jenom tak, že vložně tím právě vlhčím ty štětce, když jdu a chci zvýraznit pigment na očích a tak, což je škoda. Takže pak i přelívám do lepších jako stříček a používám to v tom, je to už takový blbý. A já nevím proč, no já jsem zatížena na to, jak to plave v tomto zlatý, jak to osvěží a udělá to takový rozzářený a na druhou stranu ta stříčka je příšerná. Takže je to na vašem zvážení, do čeho půjdete. No a pak jsem právě tady u tady toho úžasného kousku a to je prostě objev Benefitu, který se jim vyloženě letos povedl. A brow setter. Úplně úžasná věc, to je jak kdybyste si jako mlhu, pudru a vody šplíchali na pleť, kterou skoro necítíte, nerozpustí vám to řasenku, když to přesto přestříkáte. Krásně to propojuje vrstvy make-upu a sjednocuje s tím pudrem a ty tvářenky a to všechno tak pěkně. Tohle je za mě úplně neuvěřitelně podařený a od funkce k balení za mě topka. Tak, pak jsem tady sklonila oči, protože dívám, použila jsem jediný high-endový řasy, který mám doma, to jsou Petra Lovelyhair, já mám od ní dva kousky. Tady ten je podle mě ten updateovaný, novej s tou kuličkou a taky má takový krásnější jako balení. Já jsem ty řasy rozstříhla samozřejmě na půl a lepila ze spodu jako vždycky, to už mě znáte, nějaký odkazy na lepení řas ze spodu vám tady hodím. Když jsem točila pro vás nějaký tutoriálky, abyste to uměli taky nebo mohli poskoušet, že to je podle mě vždycky lepší nalepit si je ze spod, netahat to víčko, nepostaže to blabla, když tak mrkněte si na to video. Ale teďka k těm řasám. Chtěla jsem Petru podpořit, líbily se mi, jak designově má zpracovaný té balení, má i pěkný design těch řas, ale už prostě, jo, mám to tady, abych měla něco takový jako extra, ty sbírce, protože podle mě, jo, je to extra, třeba na ty Huda Beauty jsem vůbec neslyšela dobrý recenze a ty od Veroniky Biasiol podle mě jsou úplně mega moc výrazný, že mě by fakt jako vůbec nemohly slušet. Vzhledem k tomu, co mi už na očích vadí, tak si myslím, že ty její už jsou jako moc na můj typ líčení a tak. Ale tyhle ty jsem prostě chtěla zkusit, chtěla jsem podpořit, líbí se mi, že Petra šla do toho a vytvořila, vymazlila si to tak, jak to vymazla. A teď se dostanu k tomu pointu. Já už kupuju prostě řasy fakt jenom přes AliExpress, Yum a tady tyhle ty
portály, protože já už nevidím přidanou hodnotu v těch drahých řasách. Už ani v pásku, v ohebnosti, v lepení těch řas ve vrstvách, v designech těch řas, už v ničem nevidím, že by byly jiný ty dražší od těch, tedy těch výrazně levnějších. Takže to jsem chtěla říct jenom k tomu, jako takovou poznámku mojí osobní a dojem. No a teď teda jdeme tady na tu nádheru. To je úplně úžasný, já jsem byla úplně unešená z toho. Třpitky z toho jako nejdou, nepadají, ani na ruce teďka takhle nemám. Je to nádherný, já nechápu, že mi to tak dlouho jako unikalo, protože podle mě na trhu už je minimálně rok, a to říkám minimálně tady ta paletka. A musím říct, že ty barvy, to složení barev, mě milionkrát víc sedly, zaujaly a těšila jsem se, jak s nima budu dělat, než tehdy ta od té Carly Bible, ta spolupráce, přestože Carly Bible mám ráda a tuhle tu frajerku vůbec neznám, vůbec nevím, o co jde. Tak tahle paletka mi prostě je taková blížší. Je úžasná, nádherná, mám ji dostat až v září na narozeniny, ale víte, jak to u nás doma funguje, my to takhle jako nehrotíme. A jo, manžel procházel, když tady demontoval nějaký skříně, tak jsem mu ji šla ukázat. Říkám, hele, to je ona, co mám od tebe k narozeninám, a jdu se s ní rovnou líčit na video. Tak říkal, je, hezky jsem to vybral. A šel si demontovat, já jsem šla točit. Takže jo, nádherná, úžasná, krásný barvy. A vždycky, když si hrábnu do těch stínů a začnu se s nima líčit, tak já nevím, co to je s těma ABH paletkama, ale jsou to takový ty zážitkový stíny, s kterýma jsem jako výrazně unešená, že vím, že to je něco jako special, super konzistencí, pigmentací. Já vím, že už koupím a mám tady ve sbírce mnohem lacinější paletky s perfektním pigmentem, který neopadávají, který se dobře blendějí, neflekatějí, nedělají ostrůvky, nic, nejsou suchý. Ale prostě v něčem je to poznat. Já nevím v čem. Já na jednom oku a na druhém, kdybych se nalíčila, tak nepoznám sama rozdíl. Nějakou levnou, třeba z Beauty Bay, nebo teď už i ta poslední z toho Jumu, ta taky pracovala takhle nádherně. Ale prostě v něčem to je kouzelný, že ještě furt mě to baví jako se malovat tímhle a kupovat to sem tam občas, protože už jsem přehlcená z těch všech paletek na trhu celkově a z těch všech novinek, co vycházejí non-stop, ať už je to Jeffrey, ať už je to právě ABH nebo kdokoliv jiný. Od Urban Decay jsem třeba nikdy neměla ani jednu paletku a pořád si říkám, že třeba přijde nějaká spolupráce, kdy toho využiju a konečně se teda jako rozjedu a nějakou novinku třeba od Urban Decay nebo nějakou klasiku si pořídím, abych ji vyzkoušela, abych konečně věděla, o čem to teda všichni mluví, protože mně přijde, že už jako nemůže být nic lepšího než třeba tato paletka konkrétní. Ale jo, Too Faced třeba nemám žádnou doma a tak. A to si teďka nestěžuju, ani si neříkám o PR balíčky, ale jako jsou to takový, že si říkám, že už to nemůže být lepší. A třeba mám tam oblíbence, mám favorita třeba od Too Faced nějak spicy něco, latte. Taková podzimní paletka v krásných takových jako dýňových barvách a má prý vonět i s kořicí a jako takhle. Tak na tu se dívám teda už druhý rok, jakože si ho pořídím třeba, jo. Ale já si vždycky říkám, všechny ty barvy, co tam jsou, už v nějaký formě doma mám. No, ale pak přijde něco takového, že se třeba jako podhodlám a v nějaký akci si něco ještě takový jako pořídím a jsem z toho hotová, že to je výborný a že jsem strašně ráda, že to mám, jo. A to už jsem se dokecala úplně na konec videa, takže já děkuju za vaše zhlédnutí, mějte se krásně, buďte zdraví a čau.